Lázně Slatinice se nacházejí v překrásné krajině Hanáckého kraje, 10 kilometrů jižně od své metropole města Olomouc. Jsou nejstaršími léčebnými lázněmi na Moravě, jejichž historie sahá až do 16. století. O slatinických přírodních pramenech a jejich léčebném vlivu nejen na pohybové ústrojí člověka hovoří primářka lázeňského odborně léčebného ústavu Lázní Slatinice, MUDr. Iveta Novotná. Hlavním bohatstvím Lázní Slatinice je přírodní minerální voda, syrovodíková, vhodná pro nemoci kloubní, pro pohybový aparát, ať chrupavky, svaly či šlachy, pro reumatologická onemocnění, pro nemoci neurologické, pro nemoci kožní, především pro atopický ekzém a lupénku a pro nemoci onkologické s postižením pohybového či kožního aparátu. Lázně Slatinice nabízejí nejen léčebné pobyty s komplexní, příspěvkovou nebo plně hrazenou péčí, ale i wellness pobyty hotelového typu, zaměřené na odpočinek, regeneraci a zdravý životní styl. Pokoje v Lázních Slatinice jsou vybavené vlastní koupelnou, televizí a internetovým připojením. Stravovací služby jsou v Lázních Slatinice připravovány s ohledem na správné zásady stravování, včetně pitného režimu. Ve všech lázeňských domech jsou umístěny rotopedy pro volné použití. V Lázních je zajištěna 24-hodinová přítomnost zdravotního personálu. Všem hostům Lázní Slatinice jsou k dispozici lázeňská knihovna, stolní hry, společná cvičení s animátorkou, kulturní program každý den, tenisové kurty, vnitřní bazén, půjčovna kol a půjčovna holí pro Nordic Walking. Obec Slatinice a její okolí je protkáno množstvím stezek pro pěší a cyklisty. Vedle kvalitní odborné péče je pro ozdravné účinky lázeňského pobytu důležitá i atmosféra lázeňského zařízení. To si uvědomuje i majitel lázní, inženýr Jiří Vybíral. My jsme se v poslední době proslavili tím, že jsme dokázali vytvořit prostředí, velmi příjemné, rodinné prostředí pro vaši psychiku, pro návrat do plnohodnotného života. A proto, aby až se vrátíte domů, jste mohli všem v okolí říct ano, do Slatinic, tam se budu vracet, vždycky se tam budu vracet a pokud můžete, vemte sebou i vaše sousedy.